někde Pero no nebo nikde Oni někde, oni museli hrát někdy ve Španělsku, tady přece ta... Na Bilá. Senáde. No oni hráli, když mi ukážeš mapu, asi vzpomenu. Bilá Real. Ale oni hráli podle mě jenom doma, protože to bylo to internet. Tam hráli jedna, ne, to bylo dávno předtím, to jsem to když mu ještě hrál pro opatej ta partia, tak hráli USI tam. Esta es toda la historia de del club de fútbol del, del Breno. Peťulko, budu muset nějak zredikovat ty cukrovy, protože já mám jenom kilo ořechu a to na to všechno mě nevyjde. Iveta chce uhlí. A tak my klidně nějaké ořechy evropské. Tady je to strašně drahý, tady to říkal jsem. Počkej, 55. Mně se zdá, že Česťovi někdy dávají takové ty dary, jak mu dávají tu slivovicu, tak mu někdy i tak jestli máte, tak to dovez, no. To bude jak 83 sezóny. Tady už to bude. A ty jsi teda domluvena, že nám to bude ještě? Tam buscando sobre los campeonatos, sí. A kolik potřebuješ tam teda těch ořechů? Těch ořechů bych tak půl kila potřebovala. Protože ty, aby máte zahrady, to bude zahrady od Miloša taky. A od vás? No, letos u nás nebyl ani jeden ořech. Dynamo, ani jeden. Ani jeden. My jsme letos neměli vůbec žádný ořechy, to mám všechno od Rohlička. Ferenc, no, to je Fiorentina, a tak ty rohličky ořechový a úlí, ty jsme zbrali strašně moc ořechy. Atletik. La Athletic de Bilbao. Español. Athletic de Bilbao. Español. Ah, Español de Barcelona. De 98. Sí. Cremem a pod tím mi pliško. En el 1994. 98. No může být. To se hrál v letě. Já bych tam toho dala. Villarreal hrál. Oni ještě hráli před... Ah, Villarreal. Villarreal, sí. Začnu dělat se svoje... En el 2003. 1-0 tam pro. Já jsem si vyhoval, 2-0 pro 1-1, 0-2. No, to se sešlo. To jsou jako žádné problémy. Bueno, ahí está. Eso es la historia más o menos. Y los equipos que jugaron contra el... Petra, Petra. 1978. FC Brno bylo mistrem republiky. Real Sociedad San Sebastián. San Sebastián, Real Sociedad. Sí, mi santo preferido. Real Sebastián. Como yo, dijo Pedro. Como yo, Pedro.